Pak přichází to, co všichni jen trochu zasvěcení čekali. No, bojovníci za svobodu a demokracii Kosovo etnicky dočišťují. A vojáci na to jen bezmocně přihlížejí. Kosovo opouštějí i ti, kteří dosud váhali. Připomeňme si. NATO deklarovalo, že vstupuje do Kosova, aby chránilo místní multietnickou společnost. Etnické čistky se dělají následovně. Pár lidí se povraždí tak, aby ostatní začali utíkat. Novináři už vysvětlí, že se jedná o spravedlivou mstu za příkoří. Pak se majetky rozkradou a co nejde, to se zničí. Je dobré domy vypálit, aby se vyhnaní neměli kam vracet. Nový majetek se vždycky hodí. Vždyť je to kořist vítěze. Během prvních dnů okupace bylo zničeno přes 58 tisíc srbských usedlostí a spáleno a rozbořeno 116 kostelů a klášterů. Mnohé z nich byly postaveny dávno před objevením Ameriky. Vojáci NATO tomuto pustošení nebránili. Přicházejí noví protektoři OSN pro Kosovo, jako například Francouz Kušnier. Ke zbylým Srbům jsou vesměs nesmlouvavě přísní. Teroristickou organizaci UČK sice zakázali, ale s jejími vůdci vycházejí v dobrém. Ještě společné foto s veliteli UČK a NATO. Bombardování mělo přivodit rychlý pád Miloševiče. Ten ale padl až o rok a půl později. Měl být souzen v Srbsku. Místo toho byl vydán do Hágu, kde vystupoval v procesu, který měl dodatečně odůvodnit agresi NATO v Bosně a v Kosovu. Ve chvíli, kdy skončila obžaloba a on si začal povolávat svědky obhajoby, zemřel za podivných okolností. V Srbsku skončil autoritativní režim a země prošla několika demokratickými volbami. Proč nemůže být Kosovo vráceno pod správu nového demokratického státu? Na 200 tisíc kosovských Srbů žije dnes daleko od svých domovů a majetků, často v podmínkách, které nepatří do 21. století. Zašto smo morali? Pa smo morali pod silom od Albanaca da se ili da napustimo, da begamo ili da nas pobiju sve. Ostali smo svi svoju imovinu, nemamo nigde ništa. Te svoje bogatstvo, svoje ognjište, sve to. I sve smo morali da izbegnemo. Sve do sad. Ništa došli. Ima ljudi koji su došli samo sa 10 praznih prsa, ništa nisu doneli. Ništa.
evo, mi ovde živimo. To je taj naš život gde smo prinuđeni da živimo. A obzirom da smo imali 300 kvadrata našu kuću u peći, evo to je prostorija gde moje deca spavaju. Evo, pogledajte gde stoji brašno. Tu je nama hleb. Ovo u 20. veku, sram da i bude međunarodne snage što su dole. Jer niko ništa nije. Da. Dioš, mi imamo priče, nesam se samo. Albánci vyhnali z Kosova vedle Srbů i jiná etnika. Nemohou se vrátit stejně jako Srbové. A to jsou jisto své naši lidi, Romy z Kosova. Jaký broj mají dece i těch tam. Tako oni su napustili Kosovo radi albanskog stanovništva, da su proteravali, palili kuće, jurili i ih naterali i tako da ostavu svoje ognjište, da bi ostavili sve da dođu ovde, da živu u najveće ono što kaže bedi, sirotini, da nikakvi uslovi života nemaju niti. Ja sam bio dole i pucali na porodicu. Mi smo bili na spavanje u 11:30, pucali automat iz prozora i morali smo da pobegnemo. Volimo da se vraćamo u naše mesto, ali nemamo poverenje više tu da živimo. Zašto? A zašto je to što se desilo i zbog toga sad imamo strah da ne se desi još nešto drugo. Ako se smiri kao što treba da bude neki sigurnost, onda volimo da se vratimo. Hromadné hroby na Kosovu. Jsou tu zahrabáni, zmasakrovaní civilisté různých etnik. Vyšetřování vražd nikam nevedlo, nebo ani nezačalo. Že by orgány OSN, které spravovaly provincii, o to neměly zájem. Bude vůbec možné vyšetřit zločiny, které se tu staly? Bude možné ukázat na viníky? Ja sam rekao, idem na Kosovo i gotovo. Ja dođem na Brezovicu i svake nedelje sam bio ovde. Ja, kad sam došao, to je bila ova ploča, došao sam ispod dole, pored reke, 5 dana niko nije znao da ja živim tu. Posle 5 dana otkrili su da ja živim tu, Nemci, i onda su vršili jedan pritisak da ja ovde napustim. Ovo parče zemlje, i ova kuća, i ovo voće, i ovo parče neba, to je moje. Kad sam kupio zemlju, kupio sam i parče neba. I njima sam rekao to, Nemcima. I ne idem. Živog ne mogu da me izbace. Jedino mrtvog. Ja sam među prvim građanima 53 koji su došli u Osveni. Ja sam prvi došao. Kad smo došli, našli smo pustoš, porušeno sve. 13 krovova, bez para sam napravio. Ja sam građevinar. Bez para, bez plaćanja. Rychleji než nové domy vyrostly na Kosovu vojenské základny. Je v nich okolo 16 tisíc vojáků, mají chránit Albánce před Srby. Vyrostla tu i americká základna Bond Steel, která pojme 70 tisíc vojáků. Je druhou největší základnou Spojených států mimo jejich území. Snad tohle měl být pravý důvod celé protijugoslávské kampaně.